Ročně se na celém světě narodí 15 milionů dětí předčasně. Je to tedy asi každé 10. narozené dítě. Na neonatologickém oddělení Fakultní nemocnice Brno se ročně pečuje o 700 nedonošených miminek. Při svém obtížném startu do života se neobejdou bez pomoci druhých. Je to společná pomoc lékařů, sester, jejich rodičů. Pomáhají jim v boji o jejich život. Těmto dětem říkáme křehcí bojovníci. Většina z nich svůj boj vyhraje.